Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 1. 6. 3. 16. 23. 24. A číslo 9. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 4. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 9, 9, 8, 8 a 1. Všem výhercům gratulujeme.